Míšo. Get me. Něco vám musím říct. Některý z vás možná ví. Před rokem mi zmizel kámoš. Nejlepší kámoš, jeden z nejlepších kámošů. Radoš. A my jsme nevěděli, kde je. On potkal Ika, jmenuji David. A vymysleli skvělou věc. A jo, tohle je soukromý výtah mimochodem. Já vám ukážu, jak to vypadá, když máte skvělý nápad a odhodlání. Come on. A takže, abych to zkrátil, tady kluci vymysleli něco skvělého. Tohle není žádný placený promo. Tohle je prostě moje fanouškovství. A jenom ukázka toho, že když něco vymyslíš a je to skvělý a dáš tomu dost práce, tak moc, že zmizíš prostě třeba, tak to může dopadnout třeba takhle potom prostě. A to je teprve začátek, víš co. Jako je to už jakoby vyšší level GTAčka, no. Takže tohle není žádný placený promo. Chci jenom říct big up boys. A pokud vás zajímá projekt, který způsobil tohle, tak se koukněte, tady dám link. A je to skvělá věc, hlavně pro lidi, co používají WordPress, e-shop. Takže pokud používáte WordPress, máte e-shop přes WordPress, chcete tam mít animace, nechcete platit nesmyslný peníze firmám, který vám je tam nakódujou, tak tohle je revoluční nástroj, Motion Page, OK? A znovu opakuju, tohle není žádný placený promo. Je strašně tvrdý, že týpek, se kterým jsme trepovali, kropovali, nic po mně za to ani nechtěl, tak po roce tvrdý práce žije takhle, ty vole. Nezapomeňte, že zítra máme dvě shows. V Plzni jedna show a pak v Praze ve Starmu druhá show. Spíče dobrá držka. Nemyslím tuhle, myslím tu skálu, vole.